Štukování je závěrečná povrchová úprava zdiva. Štukem renovujeme či dotváříme povrch omítnuté zdi. Je-li omítka stará, naneseme na zeď nejprve penetraci, aby štuk na zdi držel. Dokud penetrace zasychá, rozmícháme si štuk ve vodě, tak aby měl krémovitou konzistenci. Nanášíme na zeď ocelovým hladítkem, vrstva by měla být 2 mm. Štuk necháme zaschnout, aby nelepil. Stěnu dohladíme molitonovým hladítkem.